So I don't know if I was told you, I guess we'll continue in English just for a short time. I'll try to quite slowly for you. My name's Lee Johnson, and I represent the company Limbs and Things Limited. This is our mission statement. The company's 22 years old, and we design kind of hands-on training from a very basic level, undergraduate, right the way through to postgraduate surgery simulators. We're based in Bristol, which is in the south of England. There's just a few things that Bristol's famous for. Our head offices. We've been working with HELAGO since 2006, so 6 years now, so progress is great. We make a lot of our own materials and we employ various people. The company employs around about 100 people, sculptors, doctors, make our own tools and everything manufactured in the UK. Just talking about the prompt, this was our first kind of development of the prompt simulator. We worked with Dr. Tim Draycott from Southmead Hospital. This was kind of an idea they came to us, having a lot of injuries to do with shoulder dystocia primarily in hospital. They wanted us to design a simulator to help to reduce those injuries. So we started, this looks a little bit like a baby elephant kind of thing to start with, so it's changed a little bit since those days. We started with kind of almost a doll, like an action man figure, and we used a lot of computer-aided design, so we wanted to ensure the legs and hands, everything was kind of fully articulated, be able to move everything really. And also have kind of suture lines, fontanelles of the baby's head, and be as realistic as possible. We use CAD design to design a pelvis. Basically, it's a CT image of a real anthropoid pelvis in the simulator. And this is how it is today, really. We've got two different versions of it. One is a very basic simulator for just normal delivery. You can do all the different types of delivery. And also we have a force feedback system, which I'll talk a little bit about as we go along. There's a strain gauge inside here which measures the force of the muscles, so you can tell how much force you're pulling on. So Southmead commissioned and funded a Department of Health study, all to do with simulation. Basically seeing how simulation can improve the outcomes in a real life situation compared to training, and also to do with teamwork, etc. SAFE study was commissioned 8 hospitals in the southwest of England. The main study contained 6 of them, which just outlined the area in England it covered, 141 staff in total. 40-minute practical sessions, and they worked with a very low fidelity model and also with the prompt, and they just wanted to see how different outcomes affected pupils' learning and how much they were able to study and taking from their own performance, recognising what was a shoulder dystocia baby from there. Pre-training problems. This is just a couple of the problems people noticed before. 66% pulled over 100 newtons, and with a baby, I think a lot of brachial plexus injuries were found to be over 100 newtons based on studies in the US, and that pulling too hard were recommended. That's primarily one of the things they wanted to address with the prompt. These are just some outcomes. So with the force feedback system, you're able to record how much time it takes to deliver a baby, how much force you're using, and then the things you do correctly and the things that are incorrectly. So the idea is that you can save it as a Word document, you can go back and review the performance of things you did correctly and things you don't. Unlike some of the other systems, there's no delivery mechanism in our model, so someone's helping to push the baby through, someone's delivering at one end, and then another monitor will be recording these things as they happen, so you can tell if you've missed them or not. Really. So you can see after the training, people are recognising that they're pulling too hard, and everyone keeping below 100 newtons. And it's just something that you can do weekly or monthly and just keep reviewing how things are going. And the skills retention, obviously, post-training, people have seemed to remember the drills a lot more than before. Really. Observed difficulties, these are just a few of the 450 simulation. A lot of confusion over internal rotation manoeuvres with shoulder dystocia.
to deliver the posterior shoulder instead of the posterior arm. With shoulder dystocia, obviously, you're just learning that no amount of pulling is going to bring out the baby, so you go through a series of manoeuvres from the Roberts position to using suprapubic pressure, rotational manoeuvres, and then hopefully delivering the baby. Incorrect vaginal access, and then learning how to kind of correctly deliver the posterior. No conclusions were drawn that training is required. Improved delivery rate, 72% versus 94%. So what the studies prove, and these studies are available on our website if you want to review them informally, but the main outcome was that shoulder dystocia deliveries were dramatically reduced injury rates in the hospitals after training. From that period, that's just explaining professional obstetric emergency training, it's done in the hospital, in the labour wards, all locally staffed. So basically the people that are teaching it in hospitals are running the training as well, and they're using their departments to run up the training as well, and scheduling in times to do that. Prompt is actually a course taught worldwide, so it's not just our training model, it's this course that's being taught everywhere now. There's a website, want to take a look at with a lot more of the kind of course content on there. So again, more and more hospitals are starting to publish their research now on prompt. One or two of the studies already on our website, probably 5 now. There's more and more coming out all the time. There's a lot more evidence-based papers and research coming on simulation now, and this is for us. The different types of delivery you can do: normal breech, vacuum deliveries, on all fours, shoulder dystocia and forceps. Just some information on the kind of baby. We decided we kind of concepted that out. 5.1 pounds. If you lift the baby up, some people think it feels a little bit heavier than that. A lot of the weight's in the head on it. Palpable fontanelles and suture lines. Detachable placenta as well. And again, the mother as well can be used into a couple of different positions. The Roberts position, it's nice, the legs move fully. You can change it to a forward position as well. And a CT scan thing. Just some information on that. Lastly, this is another product we do. We haven't got it here, but we're going in the direction of full body simulators as well. So we do other things. And also, episiotomies, saw some presentations that couldn't understand them all. I saw some of your episiotomies and third-degree rectal tear models and things like that. So we do a couple of those products as well. Salt and anal sphincter things as well in our obstetric range of products. I would say, if you want to look into studies a little bit more, they're on our website, and we have videos and things on there as well. Thank you very much. Pokud máte nějaké otázky, já doufám nebo věřím, že jste rozuměli všemu. V podstatě tady zase, jak jsem mluvil o tom, že je třeba si uvědomit, jaký model si člověk vybírá. Mluvilo se tam o silách, tady ten model má v podstatě v krčku tahový snímač, data jsou přenášena tohle s tou šňůrkou, potom je všechna, nebo celá ta trakce je zaznamenávána. Pokud máte nějaký automatizovaný model s nějakým účelem, tak ten model, pokud je řízený mechanicky, je to stroj, tak se chová předvídatelně. Můžete nějakým způsobem vědět, když na tom chvíli pracujete, co se stane teď. Tady u toho modelu vlastně asistuje jedna osoba je žák, druhá osoba je učitel, který může v uvozovkách škodit. Takže pokud vy cvičíte dystopii ramének opravdu zezadu, tam může někdo přitisknout ten model na pánevní oblouk a musí tam skutečně dojít nějakým způsobem k tomu vybavení ručičky, tak jak to má být. Já jsem pevně přesvědčen, že kolegyně, které ten model užívají, nám teďka k tomu řeknou nějaké svoje poznatky. Pokud byste potom potřebovali k tomu vědět informace další, tak budeme k dispozici. Je tady i výhoda, že vy vlastně, pokud děláte tu stěnu břišní, tak můžete jakoby ten porod sledovat vlastním okem, tam, jak to tam vevnitř probíhá. Takže zase, jak
každý model má nějaké svoje výhody, nějaká svoje určení, takže je to i účelem téhle prezentace, abyste mohli porovnat, co který model umí. Okay, if you have no question, thank you. Okay. Takže můžu poprosit kolegyně z Olomouce, které nás seznámí s jejich poznatky při používání modelu, tohoto modelu konkrétního, toho frontu. Ještě jednou dobré, teď už asi odpoledne. Nenechte se mýlit tím časem. Než přistoupíme k tomu praktickému využití modelu pro ve výuce, tak jako vedoucí Centra praktických dovedností bych vám ráda něco řekla o nově vzniklém útvaru na Fakultě zdravotnických věd, a to je Centrum praktických dovedností. Je to zhruba rok fungující centrum, kdy naše fakulta, Lékařská fakulta, UP a Fakultní nemocnice Olomouc spojili své síly a vybudovali společně Centrum praktických dovedností, ve kterém se nejen naši studenti, ale i vlastně studenti Lékařské fakulty plus zdravotníci z praxe zdokonalují v poskytování vlastně své péče. Na speciálních vlastně modelech, ať už to jsou porodnické nebo ošetřovatelské modely, si všichni studenti ve výukách můžou vyzkoušet vlastně jakýkoliv výkon prakticky. Disponujeme modely na téměř všechny výkony, ať už to jsou takové ty banálnější na odběry krve, aplikace injekcí, zavádění nazogastrické sondy. Pro porodníky pak to jsou vlastně porodnické modely a další modely k péči o rodičku a novorozence. Taktéž vlastně máme různé modely na krizové situace, takže vlastně naše modely využívají i zdravotníci z anesteziologicko-resuscitační kliniky, z urgentu a vlastně nacvičují si tam vlastně ty svoje dovednosti. Centrum disponuje 4 učebnami, jsou to 3 praktické učebny, je to učebna porodní asistence a neonatologie, učebna ošetřovatelství a učebna intenzivní péče plus 1 teoretická místnost. Centrum vlastně je otevřeno nyní již 2. akademický rok a shledali jsme se s velkým úspěchem, protože centrum je hodně vlastně využíváno i mimo výuku, kdy studenti nebo zdravotníci vlastně ve svém volném čase v rámci samostudia navštěvují centrum a zdokonalují se. Tady pár obrázků pro představu. Všechny ty vlastně praktické učebny jsou koncipované jako nemocniční pokoj, kde jsou vlastně nemocniční polohovatelné lůžka. V každém lůžku je nějaký model, ať už je to model dítěte, ošetřovatelský model dospělého muže, ženy, geriatrický model, či model těhotné. Tady mám na ukázku, jakými modely vlastně disponujeme pro představu. Všechny modely jsou plně funkční, využitelné kdykoliv. Snažíme se to centrum neustále vybavovat tak, aby bylo použitelné pro všechny obory. Tady pár fotografií z praktických výuk. A já bych předala slovo své kolegyni, aby vám řekla něco o modelu. Dobrý den, dovolte mě představit praktickou výuku na Fakultě zdravotnických věd porodní asistence. Jsem teda porodní asistentka, nejsem lékař a kompetenci mám totiž jenom výuku jakoby fyziologie v rámci gynekologie a porodnictví. Jinak, co se týká patologie a těch patologických stavů, samozřejmě máme externisty, máme lékaře z Fakultní nemocnice v Olomouci, kteří nám chodí vlastně vyučovat sociální a odborné předměty. Takže praktická výuka, která probíhá v Centru praktických dovedností, se týká vlastně ošetřovatelských postupů, fyziologie, gynekologie, porodnictví, první pomoci, porodní asistence u ženy při fyziologickém těhotenství a porodu, neonatologie a ošetřovatelská péče v rámci péče o novorozence, ošetřovatelská péče o ženy při gynekologických stavech a gynekologických onemocněních. Pak je to samozřejmě i porodní asistence při nepravidelnostech, ale myslí se to pouze a jedině v rámci jakoby edukací těch klientek, edukací studentek, aby věděli, co mají v podstatě při nějaké nepravidelnosti dělat, jak o tu matku pečovat. Jinak tato výuka samozřejmě probíhá ve spolupráci s odborníky.
Pak jsou to akutní a kritické stavy ošetřovatelské péče. A všechny tady ty předměty, které se týkají praktického nácviku dovedností, v podstatě probíhají jak v prezenční, tak i v kombinované formě. A plus je to všeobecné lékařství. Medici se k nám taky chodívají učit. Vlastně nejenom vytestují seminární místnosti, ale používají k výuce i naše modely, které jsou součástí centra. No a je to jak prezenční, tak ta kombinovaná forma. Praktická výuka v podstatě probíhá na základě domluvy s paní magistrou Eggovou. Vždycky před tou danou hodinou, kterou jdeme učit, se domluvíme s paní magistrou, paní magistra nebo druhá paní asistentka, paní Polnicová nám připraví všechny pomůcky, které do té dané výuky potřebujeme. Jinak v případě potřeby a doplnění v rámci výuky přímo v průběhu té přednášky, tak samozřejmě paní magistra je ochotná kdykoliv vám cokoliv doplnit. Výuka probíhá tak, že v podstatě část té výuky je teoretická, kde si zopakujeme všechny věci, které mají studentky vědět k tomu danému předmětu. Část výuky je potom názorná ukázka vyučujícími, ať už mnou nebo paní magistrou nebo kohokoliv, kdo se na té výuce podílí. A pak samozřejmě všichni studenti si během té hodiny musí vyzkoušet tu danou dovednost, kterou se naučit v té dané hodině mají. Jinak samozřejmě studenti naši jsou poučeni i o tom, aby do Centra praktických dovedností chodili i vlastně v rámci svého volného času, nebo třeba když mají klinickou praxi na klinickém oddělení, na gynekologicko-porodnické klinice. Tady je pár obrázků z praktické výuky, že toto jsou třeba fotky, které se týkají přímo ošetřovatelských postupů, nácvik, cévkování, praktická výuka, fyziologické těhotenství, porod. Máme i těhotenskou vestu, která je velice oblíbenou pomůckou. Zemní vyšetření těhotné ženy, nácvik porodu, přímo ze studenty, přímo ve výuce. Je to pro studenty určitý typ oživení té výuky, že mají možnost si to opravdu vyzkoušet, sami být šťastné, že porodili. Spokojené studentky. No a protože si nenecháváme modely HELAGO pro své vlastní účely, pro svou vlastní výuku, tak jezdíme samozřejmě i dále reprezentovat. Volně jsme byli třeba s porodnickým modelem na Gaudiánu v Brně. Praktická ukázka porodu přímo na Gaudiánu. Ano, oblíbená těhotenská vesta. Tak a tady je porodní simulátor, se kterým taky samozřejmě spolupracujeme, nebo pracujeme v rámci výuky, takže jenom zase pár obrázků zase ruce našich studentů. Já bych vám taky chtěla moc poděkovat za váš čas. Já ještě jednou děkuji kolegům z Olomouce. V podstatě jsem rád, že tady zazněl i takovýto příspěvek, protože skutečně použití těch modelů, jak kolegyně říkala, že je radost z toho, že došlo k úspěšnému porodu a tak dále. A určitě je to velký krok k tomu, aby budoucí lékaři, budoucí ošetřovatelé, porodní asistentky, aby získali rutinu, aby získali základní návyky a tak dále. Samozřejmě neexistuje žádný předpis, jakým způsobem to udělat. Jestli zřídí výukové centrum, učebna, nebo jestli to zřídí fakulta taková či onaká. Vždycky je to na dohodě, vždycky je to na spolupráci lidí a určitě vždycky z toho existuje cesta ven a existuje nějaké řešení, takže ještě jednou